Oh shit! What happened? Já mám pár hnusný ruce, tak ty vole, že to lepí hnusně. Doufám, že to umře ty ruce. Nebudu potřeba. Hey, brother. Ještě pro něj to si tam je. Aha. A co dál? Opět se tím, jak jsem nerozehraný, to je hnusný. Fuj. Co máš za zbraň, že mi dáváš takový damage? Já umřu bez vodu. Já někoho vynavé na to nezabiju. Tak. Já nemám aim. Ach bože. No, já chci umřít. Rano.
to, že to má úplně delay. Měl jsem takový damage. Dává se kasto neskutečně jako. Co si budem? Ježiši, rostlo Ačko, až to po mně. To by nic netrafil. To jako seká se to strašně. Já budu umírat na edit a na aim. Takže vlastně jako neumím to no. Chill out. Haló? Jak jsem ho netrafil ani jednou, what the fuck? Já ty hře prostě už nedozumím. Ten typ musí dát šel bombu, aby se o co dostal potom. Prudovám takhle. A jsem dead. Bože! No, já nevěděl, že tam je z metalu všechno postavený. No co dělám, teď to zase přepísku, já jsem to nesledoval. Taktikálka blbá, která dává prostě malý damage. Já beru asi tak jenom M-ku. Tak ne, změna plánu.
No, teď to snad mám. O jo. Ne. A velký. No. Mě pokeč. Pojď, já to riftnu. Já to chci. Že mi ty shadow bomby zachrání život. Já to riftnu. Ne. Já nevím, to je zase tyhle rozhodování na nic. Super, a teď jsem v hajzli prostě, protože jsem kokot jenom. Jenom kvůli tomu, že jsem prostě kokot.
tady seš prostě. Šel nahoru, co? Já jsem měl zjít tohle vysnipu, ty vole. No, já jsem dead, tak co mám dělat asi? Do lobby, kokku! Editni si to, co já chci. No, bože. Let's go. Má je za 30 jsem udal typkovi. Bokče. Ne, to musím. To lunch pad. No to bylo ještě lepší idea tohle. Jo, prostě mě nechal zabít. Ok, tak tohle jako určitě lunch driftu, no. Jako...
To ale sranda nebude úplně. A my musím se mnoho. To je na kopec? O ne. Ty bolery. Já jsem zase ty vole upozdil se. Ona. Rift mi dej, tydydydy.
Teď chci dát 30 webodů tohle hru. Jestli ji nedám, nevadí. Aspoň těch 30 musím dát. Každou hru něco prostě. Oh damn. To je za tu minulou hru, že jsem nemohl vzít, to je ono. To je ono. Ah. Do lobby. Kde je lucí ryby? Tam. To je jako celkem dálka, ty vole. A skoro. Wait, what? Já už ti tu, já nevím. Já nevím, no, co se stalo. A mě uviděl nebo co, že tak jako odskočil jak zajíček nějaký. Kam zdráš? Nikdo nezdrhne. Já se k něj nechám dát jako zóna damage. Pojď no! Vystřel. Má taky heavy snipu. Ty vole, no ale heavy snipy se teď spavnou, ne jenom. Ne, on zalez, zrovna v tuhle chvíli zaleze prostě. Oh. Nice. Já umřu na zónu. Já umřu jen proto, že prostě jsem nešel do zóny a už to vidím. A ono to vlastně vyplí. Já vždycky zapomenu, ne! A bože, já myslím, že to nebude ještě vyplý, že to není edge zóna. A ono to je vyplý prostě. Už je po druhý, co se mi to stalo, prostě tak dobrý loot.
Tady bych chtěl lunch, to je. Nebo ryby, tvoje. Tak ty jsi dead, typu. Nebo já jsem prostě... Já zapomněl, že mám tohle. Já zapomněl, že mám taktikalku. Proč jsem musel tak posrat tu třetí? Tady je ammo box, jaký jde. Já nevím, co mám dělat teď. Zase to nechám asi všechno. Já mám vypil velký určitě. No tak, co je? Ale nejsem tak blbej, bro. Bože, ty kud jsi tak strašně otravný. Bože, tam dostal tak krásný shot. No nechci ven, tam na mě čeká ta koule. Tady pryč.
zónu mi jde, dík. No super. Dík no. Dostanu hojta, už jsem vajzl. To je hele, ryba, co kdybych po ní vystřelil, co? Co když má bílý? Tak nic. Mám ho. Blbeč si. No, já jsem byl takový. Zase tam mám šildy. Už je tolik lidí, tak málo nábojů. Kolik jich letí? Jaká mikaze tohle?
Pojď si zeklep. To materno hajdám tam mám. Co zkoušíš? O ne, co jsem to udělal? Skončí! Ty boty skurvené.
Let's go! Let's go! Kdo je první, co? Oh, jo! Ještě mám 6 her. Oh, jo! Teď jsem posral Lena. Můžu si dovolit nechat dát 4 hity. O ne. Ahoj, Auči School, dobré. Jak je, nestřílej. Me friendly. Mám to. Prosím, zhodnu někde klousek, nemusím ještě používat rift. Hlavně ne tady. Bless RNG. Tady má kuličku, kterou já chci. Já chci tvoje kuličky. No to jde, ta podle mě prasa. Dal šeriftu jako 100%.
Jak jsem lucky, ty vole. Blbe. Co ti nemohlo vyplatit? A nic, jo. Tak vystřel vedle mě, ty vole, já dostal infarkt. Tak. Metro. Ne, jsem chtěl zabít. Sakra. Moc lidí tam bylo, ty vole. Skeller umřel. Ne. Rest in peace. $55 musím dát aspoň tuhle hru jako minimálně prostě. Když se nedám 55, tak se můžu pozdělit. Jo, ale ta Munila Movinzona tam bylo strašně moc lidí, ne? Se mi zdálo. A prostě miliarda jich tam bylo. A jsem dostal to 15, co jsem vůbec dostal. Tam bylo trošku moc. Minule to bylo kolik? 60 tam postup, že jo? 63 nějak. 63, 65. Ty vole, to bude close. Doufám. Ne, doufám. Nechci to stoupit. A flexit ve školce.
6 bodů, aspoň dolarů. Pokud se budu držet s tím tempem jako top 9, tak... Easy. Já nemám náboje, co? Ten bude sranda. Chce nám nějaký damage hlavně, prosím. Jen by jedno kolik. Hlavně nějaký. Nechce na ten drone. To nejsou tam ty skrimy, tady budou střílet. Ne. Můžu vyčlou všechny. Já mám takový risky nápad. No, ale nevíde. No, střílej po mně, no. Co jsem ti kdy udělal. Já chci kouly. Nice. To 25 tuhle hru, to 15, prosím.
Kdy se budou vypínat turbíny, chat? Kdy se budou vypínat turbíny? Po tyhle ještě ne, že ne? Koliká to je? Třetí. V pohodě. To je třetí, ne? To je čtvrtá. Pátá zóna. Kůrňa. Ale na šestá ještě... Šestý ještě... Kde jsi říkal, že to? Že je zón. Takže po pátý, jakože až mluvím zóny, ne? Já jako, abych se dostal dolů. Já nechci používat Sting bombu. Teda Shadow bombu. Jenom ne zonu sem, a hlavně už vůbec ne sem. To by bylo trash. Proč se musí vypínat ty turbíny, to by bylo tak OP. To by bylo tak super, ne OP. Já to... vemu dolů Shadow bombu. Vylháři! Má bojí, jde. Takže prostě mi budete lhát, jo? Nemůžu střílet, ale abych tak rád všechny střílel. jestli to bude sem dolů a pak nahoru, tak a budu nahoře, tak jako mám to 25 jistých. Já mám dost zemí. Ha? Dude, he is owning. What? What? Martin? Martin. I'm the Martin. This is I'm really struggling here. I believe he's currently in first place. I would rather watch the guy in first who's in endgame. Unless Savage is like really deep. Savage is in the same game. I'd rather watch the guy who's like top three right now. Who's actually, yeah. I agree completely. Já se potřebuji vychcat. Blbečku, fakt. Kdyby se ti to takhle? Chceš další várku? This guy could really. I hope he qualifies so he can hire a graphic to fix the stream.
Bro, Chav, leave him alone, pal. What, dude? Yo, no. Come on, man. That's not necessary. Fuck. Not toxic. Kde to kdyby týmovali, ty vole. Zónu plus. Ne, to je zmrt. Už to zničilo, on tam mohl jít se mnou. Nice. Cool. Like, chat, we were basically texting, just using a different app. So good. He's fucking cracked. 57 points, top 11. Let's go. I hope he realizes. It's okay. It's okay. He's gonna get killed right here.
Chap, if you're him, do you go for the impulse play or what? Yep. Nice. Oh. Couple mats. Not a lot. That's okay. Nice. He's so good still. Definitely high sensing. Look at his fucking Jesus. Hand. Jesus. Look at it. Yeah, his hand's moving. Oh! Bro, he's cheating! What? Oh my god, he's holy so shit! Fast. Oh my god! Prosím! Vylešeno tady nahoře, z toho, co postoupili. Dva. Ty vole, já mám jedinej 60 na bodu, co vám jebe? Co vám jebe na hlavu, ty vole? Let's fucking go. I mean, yo, you guys should actually follow this guy, he's cracked. He only has 5k followers, he deserves more than that. He's nuts. Holy shit, it's Chad! Holy shit! Nah, you guys should fucking... Oh no, dude, he's cracked, bro. He deserves more than 5k followers. Anybody this good? Bro. They say, what's up, chap? They say chat or chip? I'll follow this guy, dude. Real? Oh, symphony, okay. Oh, he said symphony. Ah! Who the heck is that guy, dude? Fucking bot. He goes, symphony, you fucking bot. What are you doing here? Tak kam? Jsem vypadl se. No, shit. Oh, never mind. Ještě jednu double kill. Šest, devět, sedm. Jsou tady 20 postupů. Prosím. He still has 3 games left in 20 minutes. Dude, he's gonna qual. He's actually gonna qual. Let's go, Martin!
Yo, Symphony, what the? What the? Pojď, Martin, vedem ti. Symphony, what the freak? 19,000 people. Thank you for this 100 bits. Easy, Qualish, let's go. Oh no, I'm dead. To get some kills. He's not sure. Martin, si frajer, zítra rezubnu. Let's go. I'm shaking so much. Oh my god. Hey, a fellow sub brother, all the best in any best of luck from Croatia. Yeah, thank you so much, but my donation alerts are done. You are cracked. Let's go! Let's fucking go, dude. Oh my god. You don't even know how happy I am. Oh shit. Okay. Last game. Oh, never mind. My God. No, I'm gonna die. Oh no, he's got his shot. Die! My gosh. I'm so bold.
Don't shoot me. Oh my gosh, I'm shaking so much. I need like 70 points, I think. No. I'm dead. What the fuck? No. No. Oh my gosh. Please. Oh my god. Please. Savage, what the fuck? I'm done. We're gonna have a big build fight here. Gianza, first shot comes in, Wilco, no shields left. Tags him back with Gianza. Okay, back now, let's see. That combat shotgun comes into play. A 4-point swing at the end right there. Six elimination victory royale, a 16-point win. And a brilliant way to end the European matches. I know a brilliant way to end the European matches indeed, but I want to know what Lupo has got going on over there. And Z. Gentlemen, thank you guys so much. What an incredible day so far, full of action coming out of Europe. Okay. And of course, let's see. A few times done, we're ready to wrap things up. So now we're gonna hang out with Lupo. Let's take a look and see the standings together. See how things are kicking up and who will be punching their tickets. This is a big day for a lot of these players. Pretty crazy day indeed. Oh my. Oh, nice!